Ahoj děti, podíváme se na stranu 30, cvičení 1. Přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. Dívám se na úlohu A. Kolik gramů bude vážit větší štíka, když uloví svoji kořist? Tak, tentokrát bych si asi zápis nedělal, protože toto znázornění mi dostatečně pomůže. Takže si sem přidám linky a jdu na to. Tak, co musím zjistit? Kolik gramů bude vážit větší štíka? Takže já musím najít větší štíku. Tohle je štíka, tohle je taky. Jenže tady nemám údaje o délce, mám tady jenom údaje o hmotnosti. Takže předpokládejme, že těžší štíka bude taky větší. Takže která je těžší? Ta, co váží, ta, co má hmotnost 4011 gramů tak, takže to bude ta větší štíka. Tak já si tady napíši její hmotnost a když uloví svoji kořist, no má to namířeno na tuhle tu rybičku, takže ta má hmotnost 32 gramů, čili plus 32 jednotky do příkladu tentokrát psát nebudu. Sečtu to a budu vědět, kolik bude vážit polovu ta štíka. 4011 plus 32 takže to máme plus 30, 41 plus 3, 43. Takže 4043 gramy váží ta těžší, větší štíka polovu. Mhm. Výborně, tak teďka jdeme, čili to máme Ačko, jdeme na Bčko. Kolik gramů bude vážit menší štika, když uloví svoji kořist? Tak se podíváme. Menší štika 3012 gramů a útočí na rybičku, která váží 23 gramy. Takže to bude 3035 gramů. Tak podíváme, zkontrolujeme. Výborně. Menší štika bude vážit 3035 gramů. Tak to máme. Úlohu B a úloha C. Rybář chytil obě dvě štíky poté, co ulovili svoji kořist. Kolik gramů vážily obě štíky dohromady. Takže 4043, to je váha té větší. Štiky a 3035, to je váha té. Menší štíky. Tak, a jak to budu počítat? Budu to postupně, asi ano. Takže když dám dohromady tisíce, tak to je sedm tisíc. Když dám dohromady desítky, tak to je sedmdesát. A když dám dohromady jednotky, tak to je osm. Takže to bude sedm tisíc sedmdesát osm gramů, čili. Obě štíky vážily dohromady 7078 gramů. Výborně, takže jsme si tady na této slovní úloze procvičili pamětné sčítání větších čísel.